Tak, Elinko, můžeš, řekni, jak se jmenuješ. Elsa Frova. A kolik máš let? Ne. Dva. Dva. Tak pojď mi ukázat ty písmenka, jak jsi se hezky naučila. Tomka ti na to vždycky ukáže a ty mi řekneš, co to je za písmenko, jo? A, B, C, Už tam seš? Tak říkej, co to je? D. Mám si na to pořádně. No, tak se jako pořádně podívej a říkej to písmenko. Co to je za písmenko? Mám si pořádně na to. Alinko, pojď mi říkej ty písmenka. Tak se na sebe podívám, teďka tě natočím a že se chceš natočit a teď zase půjdeme na další písmenka, jo? D. Je to no. A co to je to? Je. To. Výborně. To lampa. No tak to je skvěle. Moje to mampa. Moje to nocní. Ano. Ale to onta. Ano. Moje to pejsek. Možná si vymyslí. Na mám něco vymyslet jako Peppa Pig. Bude to Peppa Pig. A co je tohle za písmenko? Bude to tvé. Kvé jako kvé, viď? Bude to tvído. No jako kvído, správně. A toto je jaký písmenko? Je to juženta. Já. Možná si vymyslí. Na R mám něco vymyslet R jako rak. Co to slunce? No tak výborně. Možná si vymyslí na S. Tak já vymyslím S jako slimák. To je to tatínek. Ano. Možná si vymyslí. Já vymyslím na T jako traktor třeba. Bude to umyvadlo. Jako umyvadlo, správně. Pak ti to ukážu, Alinko, pak pojď honem, pojď mi říkat své další písmenko. Pojď, co to je za písmenko? V jako třeba? Václav. No tak to je skvělý. A toto je jaký písmenko? Alinko, soustřeď se na to, já ti to potom ukážu, toto jak jsi natočená. Tohle je jaký písmenko? Dvojitý. Ano, a tohoto? Dvojitý V, a toto jaký? Dobře, a tohleto? Bude Y. Ano. Z jako Zuzana třeba. Eli, pojď se nám podívat na mamku. Šikovná jsi.